já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme simulátor, kdy budeme vlastně zase zabíjet různý samuraje a takhle. Je to pokračování, je to dvojka, s Vendou upřímně si nepamatujeme název, takže pardon, budete to mít to rozhodně v popisku videa. Samozřejmě tam najdete i odkaz na můj Instagram, vypadám tam opět líp než tady, ale dlouho jsem tam nic nepřidala, vím, a musím to napravit. A samozřejmě tam máte i odkaz na náš merch. Krása, jdeme začít, protože určitě tady toho mají hodně. Ty krásno, ty Peti vypadají velmi zajímavě, jinak když jsem se koukal, jmenuje se to nějak Sword Fighters 2, jo, takže mám dojem, že jsme teda jedničku točili, ale nejsem si vůbec ani jistý. Já myslím, že tak sakra ne, zase musím klikat, pardon, sorry, uslyšíte mojí myš, klávesnici, cokoliv jinýho, pardon. Já se divím, že ten mikrofon prostě, když bych dala jako nikam jinam, tak to stejně uslyšíte, protože to mám extrémně jako na hlase. Takže sorry. Ale získala jsem baseballku. Maki, kdy my to neslyšíme? To je pravda. Když možná jako neklikám, že jo? A nemečkám a chápeme se. Už mám nějaký special, co tu máš? Co mám já, hele? Já mám jak... Tohle lepší. Od toho... Jo, od... To jsem asi získala taky, nebo něco podobný, ale tohle je rozhodně lepší. Tohle je rozhodně lepší, ještě musím třetího zabít a vlastně si... Jo, hele, teďka jsem dostala tu tvojí hulku, ale ta je furt horší. Takže já mám ráda takovou, vlastně teďka jsem, ježišmarja, jak se jmenuje, The Walking Dead, i jak je hodně známou s tou baseballkou, akorát tam nemá tyhle ty... Negan. Buchánky, ano, ale osnáčský drát. Dobrý, my jsme teda udělali quest, takže si rovnou vezmeme další. Rozhodně vidím, že jasně ty mi tady ukazuješ něco, co je jako super. Proč tam je furt ta šipka, já jako nic jiného nechci. Tak já si jako equipnu něco jiného, jo, ne? Prostě unlock your... Oh, můžu už skoupit nějakýho peta? Nedá. Jak to, že už můžeš? Protože už jsem měla 5 kilo. To teďka jsem získala... ne, že ne, je to sice jako common, ale trošku mi to připomíná, pokud jste koukali na... Ježišmarja, jak se to jmenovalo. Je to anime, Venda to má strašně rád. One Piece. No, tak to je ta lokace první přijde, že je dělaná do týhletý lokace, nebo do One Piece. Protože jsem získala toho zelenýho, co je velmi sexy, jako jo. Ano, Zoro. Ano, přesně, tak tady se jmenuje Toro. Tak skoro. Ježíš, mě vždycky dostávají tyhle ty názvy, jak jsou fejkový v podstatě, tak Toro, nebo jak je Luffy, takže máš třeba Lucy a takovýhle různý blbosti, no. Prostě je to strašně vtipný. Tora. Dobře, tak schválně to taky otevřít, co schválně dostanou. Okay. Mám už otevřít piráty, já si teda spíš koupím jako pet, abych jich měla vlastně všechny tři. Tak samozřejmě taky mám Tora. Ty máš taky Tora. Ty máš legendár. To si děláš srandu, že máš zrovna tohodle. Já se a mám i Puffyho. Máš Puffy? Dobrý, mám no. Je zajímavý, že Puffy je nejhorší z těch petů, přitom on by měl být jako legenda, když se to tak vezme. Jako měl by být, no. Oh, já mám Nami, čum. To je ta kozatá holka? Jo. Tady moc kozatá není. No tak logicky, je to Roblox, ale má tu podprdu, vidíš to samé jakože... Jo, vidím, že má jo. Tu podprdu. Jsem jo, spokojen. Ale já mám legendárního. Hele, jako ticho, jo. Mám teďko, taky jsem dostal Puffyho. No vidíš, aspoň, že to není ten legendár. Jenom tady zabít toho piráta. Ježiš, no tak to bude chvíli. Počkej, mám Usopa. Ještě mi zbývá jen ta legendárka. A počkej, já chci i toho Usopa. Uvidíš Usopa, ten je namakanec. Počkej, chceš být na makance? Jo, mám druhou babuzu. Mám i to, já teďko bez agace, nevím jak se přesně jmenuje, ale mám teda taky toho kostlivce už konečně, takže paráda, čuš na ně, koukej co mám, já mám úplně teďko tu crew. Jsi vlogo hustý, a já mám lepší mečík jako. No to mě nezajímá. Mám jako lepší, nevím k čemu bych to jako přirovnal, ale někde takovouhle zbraň jsme už v nějaký hře měli, pokud se jako nemýlim, ale myslím si jako že ne. Jdem si pokud se zase s tím týpkem, už mám 20 000, což je velice jako dobrý a jako říkám si, mám vůbec investovat ty, já chci taky získat ale všechny to, co má Venda. Tak otvírej všechno, to stojí jen 5 kilo, já měl 17 jako... 000, že jo. Mám druhého legendárního. Hele. Samozřejmě lepší, když mám něco lepšího, než má Venda druhýho Puffyho, ten mi asi k prdu.
Teda samozřejmě bylo dobrý, ježiš, já to ještě musím odkliknout, kdybych je mohla jako spojovat, jo, aby to bylo blowback mnohem lepší, jo. Už mám teda toho tvýho Lyshop nebo něco takového. To je Usop se jmenuje normálně, ale okej. Okej. Dobře, druhý Toro. Nová zbraní. Jako... Taky mám tu samou, co máš ty, no. Ne, já mám rozhodně lepší. Tak, další quest jsem teda udělal, jsem tady porazil nějaký ty dva roniny, pak tady koukám, že já je... Jsem... Vejte za 50 tisíc a já ho Já jsem spokojená, já si tu ženskou, sice tu ženskou nemám epickou, ale mám tři legendární. Super, já jsem získala teďko Sanjiho tady otuď a můžu se dát equip best. Jo, hele, je, už je lepší než ta Nami, či už na tady tohohle týpka, co je vzadu. Okej, okay, a to je kdo? No to je taky skrů, bože můj, z tý daný, no, posádky, no. Nemám pár. Musím už konečně Makinu přinutit, aby se podívala na One Piece na Netflixu, bože můj. Makino, podívej se na to a budeš vědět. Ok, pokusím se, spíš ne. Jak spíš ne, bude se ti to líbit. Dobře, tak to je sice nový, ale není to nic moc. Musíme tady zabít nějakýho Ronin, já tam předtím četla, že to je Robin místo Ronin. Robin! Ale tak Robin jako tam je taky v té posádce, takže... Mám nějaký divný trojzubec. Ukáž. Ten je pěkný, ale... Že jo, to je dobrý, ale je fakt hodně dobrý. Já sice nemám těch 50 tisíc, co má Venda, takže jako tady trošku pokusím, že bychom jako... Chtěla bych jako získat aspoň na jedno vejce a už na to mám tak super, jdem si pokecat a pak koupíme teda vejce za 50 tisíc. Nevím, mně přijde, že většinou, jo teďka jich musím zabít 10, většinou mi přijde, že s Vendou jakoby vůbec nám nejde o ten simulátor, takovej samotný, který je jako dobrý. Já mám teďka nějakýho Genji nebo co, ale není nic moc, ale spíš o to, že se předháníme. A je to mnohem lepší. Jako jo, no, já už mám teďkom tady zase už 100 tisíc, takže já za chvilku si koupím další dva pety nový. To se docela těším. Ukaž mi toho novýho. Já ho nemám equip, protože není tak dobrý. Když si dala equip best, tak ho tam nemáš, jo? Jo, tak mám, aha. No, to je ten Sanji, o kterým jsem mluvil, dobrý. Jo, aha, já myslel, že je horší. Ježišmarja. Dobrý, ale já to předtím bylo hezčí. No. Jdu si koupit teda taky peta, jo, dalšího. Mám 200 tisíc teďko. Dobrý, jdu na to. Horu. Schválně, jdu to schválně koupit a prosím, běž to řekni schválně. Mám admirála. Let's go, to je sice rare, ok, ale no, furt je to v pohodě, bych řekl, otvírat dál, schválně, ať tam je nějaká legendárka, to by bylo nejlepší. Otvírej, já se snažím samozřejmě udělat ten quest a pak samozřejmě určitě budeme taky muset kupovat další, teda pety, alias postavy z One Piece a doufám, že jako dostanu lepší. Já furt dostávám toho Yanjiho, bože můj. Yanji je asi jako velice dobrý a chtěný. Jo no. Jinak jsou tady samozřejmě upgradey. Můžeš si kupovat upgradey hned na začátku. Máš tady lodičku, ty lodičky to můžeš kupovat. A je to za... Je to za 500 a pak za 2000, takže to není nějak extra jako drahý, což je docela fajn. Takže jsem si rovnou koupil něco. Ano. A daily chesta je tady taky samozřejmě nějaká, ale ta nevím proč nemůžu ji otevřít, takže asi nic no. Yanji, dostaneme i něco jiného, než jenom toho prvního. Já taky furt mám toho, no. Kainu, nebo co? To je ten druhej, rarovej. Jo, ten je, to je Tutsi! Ty máš legendární, co máš? Epickýho. Ty zmetku. To jsme si nedomluvili, jako. Závidíš. Čum na něj, tady je takovej. Já doběhnu, chvilku, ale... já bojuju s nějakým Arena Variorem. Já tady i daily čestka, nevím jestli potřebujeme, jo to můžeme získat 62 tisíc, tak asi otevřu ještě něco, že jo? Takhle otevřem a dokonce do inventáře jasně, můžu si dát pak i Yoshi! Počkej, cože? Tak jo, Yoshi, jo, nevím. Je to taky epické, jo? Yoshi! Yoshi! Ukáž, počkej, ukáž to. Jo, tohle týpka taky znám, jasně, a toho vzadu, jo, tohle ten Yoshi, jak říkáš, tak to je taky z jejich posádky potom pozdějc. Okej. Akorát se jmenuje jinak, jo, ty názvy, dobrý to pak na to nekoukej, no. Dobře, já taky mám za úkol teda zabít toho Arena Variora, bose v podstatě, doufám, že tam bude jenom jeden a všichni budu muset jako zabít více.
I když věřím tomu, že tam bude. Bohužel by bylo jako skvělý, kdyby jsme získali nějakou zase lepší zbraň, protože to sekání jako je nic moc. Jako je, ale no je to takový hrozný, jako mě to celkem baví ten simulátor, je to taky celkem fajnový, taková pohodička. Mě spíš nebaví vždycky chodit na začátek, že si s tím musíš popovít. Proč tam není nějaký tlačítko, aby se vás to jako portlo k němu a rovnou si s tím jako popovídal, že ne, že se tam musím táhnout jak smrad, abych mohla teda získat další quest. Samozřejmě, že jo, musím jí zabít teďka 5. Ano, ano, já už jdu taky právě zabíjet, takže jsme na to teďko tady ve dvou. Možná zkus bojovat teda se mnou, že jestli to třeba půjde rychlejc, nebo já nevím. Ne, dostala jsem peníze, ale nepřipočítal se mi. Jaj, tak jak to je špatné. V podstatě máte dělat, když se tady třeba 2 nebo 3 hráči a prostě na vás jako nevyspěde. To je boj o ty Arena Variory bossy. V podstatě jo, no hele, můžu dát Rebirth. Dobrý, dal jsem si Rebirth, paráda. Jinak máme tady dokonce nějaký raid maky, tady nějaký portál. Ty, jo, takže to vidím, tak můžeme do toho portálu a zkusit to třeba porazit, jestli bys chtěla. Jo, jinak zbraně můžeš dávat dohromady. Mně už chybí z téhle tý, co mám já, takový ten trojzbet divnej. Tak už mi chybí jenom získat jednoho, abych to mohla vylepšit. A jo, můžeš to dát dohromady, tak počkej, tak já tady dám dohromady tohle. Rebirth už si můžu dát taky, chci si to dát nebo ne? Je to lepší, beru. No to jo, ale zničí se, hele, když si dáš ten Rebirth, zničí se ti něco, jako peníze nebo ten no, atak peníze, nebo takhle? Přišel jsem o prachy, no, ale to je všechno. Jenom peníze a tak ti zůstal. Mám 86 tisíc, nevím kolik máš ty. Je 84, dobře. Ne, tyhle ty fakt po to přijdeš. Kurva. Mňa fix. Já ti jdu pomoct, protože stejně mám co dělat. Ne. No co je, že získáš ty? Ne, co je, že získáš ty? Dobrý, tak ho dodělej. Dobrý, teď jsem dostal prachy. Co máš? Získal jsem lepší zbraň. Já tě zbiju, to není možný. Čo má na to? O, já mám teďko tu tvojí, počkej, ukáž. Oh, a ta je pěkná, to je zrovna, ta, no, taky z, vlastně je zrovna týpek, zlatá, no. Jakoby, závidíš. Je to legendárka. Je. Ok, nicméně, já jdu teda Maki odevzat quest, náhodou se schválně mrknu, jestli další úkol nebude třeba to, že bychom třeba měli jít do toho raidu a mohli bychom jít do další lokace, ne? Jo, jo, hele, já si můžu tuhletu dát dohromady, kolik budeš mít? 56, o trošku je lepší, takže si vracím zpátky svůj trojzubec. Jo, hele, musím... takže on mi ten týpek teď řekl, že prej máme jít momentálně teda do další lokace, takže je to teďko jenom na nás, jestli půjdeme do další lokace nebo na ten raid. Já bych to viděl na to, že bychom mohli jít právě na ten raid, aby jsme tam třeba získali víc peněz. Podívali. No a právě jako získali víc peněz. Maráka. Jo, klidně bychom mohli, já jsem se tady zasekla jako o lampu, prostě jo, prostě jdete a zaseknete se. Dobrá, takže já už tady mám volno, už nemám žádný questy, běžíme teda směr Venda, je škoda, že nemůžete běhat trošku třeba rychlejš nebo takhle, bylo by to jako skvělý, ale to nevadí. 500 tisíc jinak potřebujeme do toho, aby jsme se dostali dál, což myslím, že nemám, mám 250 a mám polovinu. Jak se tam máme dostat? Taky si říkám. Ale mě ona ta brána musí být jako otevřena, víš, ale teďka je zavřená. Takhle, no jasně, to je na jednu stranu taky možný, že ono to musí být právě otevřený, jo. Jaj, no. Tím tak pádem já si dám coin boost, mám coin boost na 5 minut. A teďka jdu zabíjet a ničit, vidíte, ještě zničím jednoho, kde je nějakej, klidně zničíme tohle toho Robina fejkovýho. Robina. A... dobře, ten nám moc peníze nedal, tak zpátky bylo... do Variora a jo. Jdeme jít teda, už můžu jít do další zónu. Čo, taky, jdeme, já jdu s tebou, okay. Já jdu s tebou, neboj se. No co se dá dělat, jo? Musím se udělit. Jak jako co se dá dělat? Ježišma, co to je? Paradise. Tak, hej, proč mě ráně přijde spíš, že tenhle ten simulátor není o tom, že bys jako měla jako tady nějaký jiný, potom jiný lokace, ale tady máš prostě furt neustále lokace z One Piece, co mě přijde. Řekla bych, že teda tuhletu lokaci možná Venda bude hrát, nebo obecně tuhletu hru, protože One Piece má velice rád. Ano, vypadá to fakt jako, že to tak asi nejspíš bude, jako no, že to bude jenom s tou hrou, pardon, s tím seriálem. Jo, proč to? Jo, máš taky quest na skeletony? Ano, samozřejmě. Dobře, už jsem si říkal, jestli jsi to právě equipla. Ano, nezapomněla jsem a hned jsem dostala nějaký divný... mám další novej meč. Nějaký dřevěnej.
Jo, ale... už mám nějaký dřevěný lepší. Dobrý, no. Lepší. Tak jo, dobrý. Tady můžeme dělat shiny pety, jasný, kolik jich třeba potřebujete. Jo, aspoň nejlépe 10, ok, tak to dělat nebudeme. Upgradey tady máme a zároveň si můžeme koupit vejce, což samozřejmě koupíme dvě, protože teoreticky bych měla mít jako na dvě. Kolik stojí? Skoro 4 biliony, tak mám jenom na jedno, ale to nevadí. Jednou pěta jsme pořídili a rozhodně nějaký úplně nejhorší, ale nevím, kdo to je. Klouny, nebo klouny. Jo, Buggy, to je clown. Ten je taky okay. V tom seriálu na Netflixu. Super, další nový magic. Ale ten je očividně horší. Ok, nevadí, ten je úplně nejhorší. Ty jo, teďka taky strašně málo skeletonů na to, že by to mohl hrát prostě více lidí. Ale nevadí. Dobrý, zase nějaký hrozný mage jsme získali, vůbec nevadí. Jako, možná mám i ráda takhle tyhle ty simulatory, kdy vlastně dostáváte questy a vlastně se musíte nějak posouvat, ale je to takový to posouvání, ne že to musíte, že to všechno přeskočíte a koupíte si to nejlepší, ale že fakt musíte postupně všechno dělat. Což možná mám asi jako radši. Jako jo, no, ale mám... Jako, že máte nějaký cíl. Mám pirátskou mamku. Pirátskou mamku, ok, já si teda mám epickýho nějakýho dloužtíka pirátskýho. Jak jakože tloušíka, ukáž? Nevím, a child mám. Child? Child. Jak říkáš toho tloušíka, tak to je asi zatím asi největší nepřítel Luffyho. Zatím ještě ho neporazil. Ok, dobrá, velice dobrý vědět. Já získám, nezískám těch 12 skeletů, když se tady žádný nespawnujou. Jo, vůbec se nespawnujou, no, je to pěkně na pěst, mám jich 6 teprve. Je to šílený, ale jako, řekla bych, že jsme si asi jako představili jako dostatečně tu hru, navíc teďka vůbec už nemůžu získat nějaký lepší meč, můžu tady jenom dávat prostě do sebe ty nejhorší a teďka ve svedu se tady pereme o ty skeletony, dobrý. Moje, je to moje. Mám něco novýho, ale furt je to špatný. Jo, mám taky lepší nějaký mečík, 300 power, dobrý. Nic moc jako, ale už mám teda celý quest splněný, řekla bych, že nám teďka řekne, že můžeme jít teda na ty další. Ano, můžeme teda jít na zlodě, což na ty nepůjdeme, možná si tady dám na 10 minut lucky a budeme otvírat vajíčka. Utratíme všechno, co máme, protože k čemu si to já budu nechávat. Protože stejné jak lepší pety, lepší výkon a všechno. Jak jsi říkala, že máš nějakýho child, jo, tak toho taky znám už, no. Okej. Už mám druhýho, skvělý. Dobře, mám Blackbeard a to je ten, co je vzadu. Jo, dobře. Sorry, já je znám pod jiným jménem. Dobře, super. Tak, utrácím poslední peníze na dom. Získala jsem nějaký zase boost. Dobře, získala jsem jakože druhýho toho epickýho. Jo, takže já už jako, jsem tak už zase otvírám. A můžu si dát zase rebirth, což si dáváme. Krása, jo, vyskočila jsem, nevím proč, ale vypadalo to velice zajímavě. Já si myslím, že bychom to tady mohli ukončit, představili jsme si to dostatečně a myslím si, že asi vendou toho nějakou dobu zůstane, protože se tady zaspomíná. No. Víš, co jsem udělal blbej? Já jsem si dal rebirth a přišel jsem o ty prachy. Tomu se říká blbec. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.